Veliký depo uděláme? Bude tam tunel. Tak uděláme tunel, no. Tak nepostavíme depo a uděláme tunel pořádný, jo? Tak mě půjde ještě nějaký kostky. To je kytička. Tak kytička, no. Tak to můžeme zasadit nahoru na tunel, jo? Tak kytička. No. No, ale to není komín, to přece bude to depo. Teďka stavíme depo. No, ale to ne. Nebo to ne, no tak postavíme to ne. No. Potřebujeme. To potřebujeme nějak vylepšit. Vylepšit? No, potřebujeme tohle to platí, jo, tady. Počkej, tím to nevylepšíme. Tam to potřebujeme vylepšit tohle. Počkej. To potřebujeme vylepšit takhle. No, tak. A takhle. Na tom uděláme ten tunel, jo? Dane, teď si říkal, že chceš tunel. Tak pojde Váček tunelem? Nepojede. A to uděláme větší tunel. Ještě uděláme větší tunel? Jo. Jak ti připadá malý tunel? No jo, to veliký tunel. No ale na veliký tunel nemáme tolik kostiček, víš? Můžeme jenom postavit takový, na kolik máme kostky. No jo, to je depo. Ty chceš depo? Jo. Tak teďka si chtěl tunel. No jo, to je depo. A to je depo, alebo jde veliký depo. Jde veliký depo? Jo, to nevím. A to depo dělá. Jak se to depo dělá, to já taky přesně nevím, jak se to depo dělá. Teda. Já si myslím, že depo musí mít střechu hlavně. Ne, já můžu jenom točit čudem. No. A to myslíš, že tohle je depo? Ne, to je jeřáb jenom. To je jenom jeřáb. To je jenom jeřáb? Jo. Aha. To a pojí na to, tam se to nevejde. Tam se to nevejde, aha. No, to je nějaký jeřáb. To je nevěděla. Ještě nějaký, počkej, tady je ten dědící. To je dědící. No já myslím, že máme docela dobrý depo teďka, ne? No a ty depo. A tohle není depo, to je tunel. No a ty depo. To je depo, to není tunel, to je depo. Tam pojede třeba auto. Nepojede, a to uděláme větší. Uděláme větší depo. Uděláme větší depo. Uděláme větší depo. Počkej, tak já nevím, jestli... Ale to jako je v mých možnostech, víš, uděláme větší depo. Já to budem odjel přijít ten táta. Na ten táta udělal jenom trošku přijít, to je jenom takový malčík. Udělal jenom velký pčík. Veliký pčík? Jo. A to tam pojede malý pčík. Pojede. Jo, tady je pěkný jaleváček, koleáček. Ale auto, Váček, to je auto, tam jedeš. A jedu na věc, na babičku, která má Mikeše. Za babičkou, která má Mikeše jede, no to je hodnej ten Váček. A mu jedu, která má Mikeše. A ta má auta. Ta má auta taky tam, no. A červený a
žlutý? Jo. A nebo bychom mohli taky jít za dědou, jak má auto? Ne, ty a má malinký a má meček, který je babeta. Jo, babička má Mikešem, tak jako za Mikešem bychom mohli, no. To nevím. A nechceš se, Dani, nechceš se na Mikeše podívat, zavoláme babiče dneska? Nebo ne? To nevím. To nevíš, jo? Podobud já jedu auto, to je ale tady je dobrý bububu. Ne, a to je jiný bububu. Chceš jiný bububu? Tady to? Ne, a to je jiný. Ještě jiný bububu? A po jídle. Po jídle?